Ježiši, pane, jste v pořádku? Dobrý? Co? Jste v pohodě? Dobrý, nemáte to zlomený? Já si myslím, že ne. Jste moc hodný, děkuji vám moc. Není zač? Aha. Něco? Ne, já si myslím, že to bude dobrý. Určitě. Já myslím, že jo. Děkuji vám, jste fakt hodný pár. Jo, tak hlavně, abyste byl v pohodě, že? Děkuji. Třeba, mohli bychom? Ale ten blbý nenecháme se zvát od nikoho, ne? Prosím, miláčku. Tak Já někam bych jako... ráda do restaurace. Tak někam můžeme zajít, ale tak máme peníze, tak je blbý, aby za nás někdo platil. Tak ne. Tak tady vás u mě vítám, tady máte drinčiček, Díky. bonbonky. Tak mě o sobě něco povězte, co děláte a tak, jak dlouho jste spolu. No, tak jsme spolu, jak dlouho, asi 2 roky, viď? Hm. No, v pohodě, tak já chodím nějak do práce různě, protože nějakou firmu, protože se nedaří a to je dobrý už teďka. Nevadí, já slyším, pracuje někde nebo dělá něco? No já jako tak příležitostně si vydělávám. Brigádky. No, jasně. Jasně, dobře. No já jsem se chtěl zeptat, já jsem právě, když jsem jel na tom kole kolem vás, tak já jsem se zaslechl, že máte právě nějaký ty peníze, jak jste říkal, problém s penězma, tak jsem vám chtěl nějak jako pomoct třeba, jestli byste vy nepracoval, nebo vy nepracovali pro mě, já mám pár firem a potřebuji tam občas brigádníky nějaký. Jo, tak záleží, co děláte, že? No, mám firmu na úklid, jednu, a druhou firmu mám vlastně na opravu jízdních kol. Takže... To budete potřebovat zrovna teďka, že? No to kolo, na kterém jsem já spal před váma, zrovna bylo půjčený, protože že mám docela dobrý kolo, které teď je v servisu, ale slečna, jestli tady třeba jako chce nějakou brigádu, tak já mám moc dobrý místo v té uklidové firmě. Nemusíte tam uklízet, ale musíte hledat ty lidi, co uklízejí třeba na hotelech a tak. Tak to byste měl nějakou manažerskou pozici a tak no. Že byste jako řídila třeba pod sebou 5 uklízeček. Oni jako nejsou tady z Čech. Já bych měla zájem. Zvládla bys to? Určitě. Jo? No tak to je paráda. No takže tak no a jinak záchod máme tam vstupu, kdybyste potřebovali. A tady mám takový malý byt, jenom pro sebe, já jsem poslední dobu jako sám. Rozešel jsem se s přítelkou. Aha. No, takže tak no. OK, tak můžeme se zkusit nějak domluvit, no. Helejte, já nebudu tady rozebrat, že bychom dali nějaký banální dárky jako v nějakou flašku, ale chtěl jsem vám jenom přispět. Tady slečna říkala, že by chtěla jít na romantickou večeři, třeba se svíčkama někde u řeky. Tak to je jako malé poděkování za to, že jste mě zvedli na nohou, když jsem spadl na tom kole. To není vůbec třeba, sám nepomohli proto, abyste nám dali nějaký peníze a jste hodnej, my to respektujeme, jste fakt hodnej, ale my to nevezmeme. Hurá do toho. Dobře. Ale tak už jste začala, tak já nevím, já si myslím, že tady máte 2 nájmy. To nechápu, co se tady děje teďka, jako... Zatím. Ale třeba nechci být takovou, není to jako nějaký disrespekt k vám, to jenom prostě vy jste se zeptali, co bych já chtěl, tak jsem vám to řekl. Je to easy mode.